vyrobený někdy v roce 82, jakožto zemědělský stroj z programu Tahač raket. Proto vlastně vznikl dál a vyráběl se i pro takzvané sovkozy a Rusové mu říkali pouštní bohatýr, takzvaný stepní bohatýr. Co se týče výkonu, tak ten stroj je 12-válcový, atmosféricky plněný, má výkon 300 koní, ale pozor, ty motory podle toho, jak se podařilo vyrobit, tak jeden měl 280 a jeden měl 330. Čili podle kvality součástí a zpracování tyto motory měly výkon. No Rusové se tím ani netají a tak to i zveřejňovali. Co je paradoxní u něho, nebo neparadoxní, ale výhodou, ten stroj má obsah 22 litrů, ten motor teda má obsah 22 litrů a kroutící moment má 1800 Nm. Jeho výhoda je v tom, že ten kroutící moment už nabývá při 900 otáčkách, což je značná výhoda pro nějaké těžké, zvlášť spojení práce a zvlášť táhání těch raket, protože byl jako to původně stavěn. FEN 933 má 330 koní. 330 koní, ale dostává to z objemu 7 litrů a má kroutící moment 1450 Nm při 15 otáčkách. Čili tady v těchto číslech jsou nějaké rozdíly, ale víceméně zanedbatelné. Nezmínil jsem ještě váhu těchto strojů. Váha těchto strojů v tomto vybavení, kdy má FEN přední závaží, je naprosto shodná. Kyrovec váží 12,5 tuny, Fendt váží bez závaží 10,5 tuny a závaží má tunu celých 700. Čili, když to spočítáme, jsme na stejné váhové úrovni. Ještě zmíním podvozky. Podvozky samozřejmě, tady je vydobytek poslední techniky a funguje v něm variopřevodovka posledního typu. To znamená plynulá převodovka, bezstupňová převodovka. Takže to by bylo tak zhruba těmto strojům. No a teď nám nezbývá nic, než provést takzvanou zkoušku vtahu. Nicméně ta zkouška nebude nic říkat, protože úroveň je tu stejná a ukáže se u mým strojníku takzvaně. No a je pravda, že samozřejmě tyto stroje nelze srovnat. To je absolutně nesrovnatelné.